Tak čau všichni, dneska jsem tu s dalším videem a tentokrát na téma Silent Day, na který jste se mě hodně ptali. A tak jsem si říkala, že by bylo fajn udělat pro vás takový video a ukázat vám, proč si myslím, že tenhle den je úplně úžasný a že bychom se z něj něco měli vzít a praktikovat to taky doma, pravidelně, ideálně. Takže nejdřív, co to vůbec je ten Silent Day, je to takový, je to prostě oslava nového roku tady na Bali a v různých hinduistických zemích, a co je teda úplně úžasný, takže celý Bali, celý ostrov na ten jeden den prostě úplně vypne. Říká se, že venku po ulicích běhají démoni, tomu předchází to, že den předem už jsou různé průvody, kde lidi vlastně si doma vyrábí sami takový obrovský sochy nebo figury různých démonů a různých věcí, kterých se vlastně bojí a chtějí se jich jako zbavit a očistit si od nich do nového roku. A následující den po 24 hodin od 6 ráno do dalšího dne do 6 ráno se nesmí vycházet z domu. Silent Day je to, protože nemůžete, jako ideálně byste neměli vůbec mluvit a nebo mluvit potichu, abyste nikoho kolem nerušili. A nesmí se používat elektřina a žádný zařízení s tím společný. Nemělo by se svítit, nebo když, tak máte mít zatažený závěsy, abyste jako nerušili nikoho kolem a abyste nepřilákali ty démony k vám. A nesmí se vycházet z domu. Spousta lidí díky tomu tady na Bali hrozně šílí, protože se bojí, že prostě nefungují restaurace, nemůžete si prostě koupit jídlo, nemůžete vylízt z domu ven a nejde internet, což je super. Takže prostě nevědí, co mají vlastně dělat. A svým způsobem je to hrozně smutný, protože to přece náš život není jenom internet a elektronika, tak jako je spousta věcí, které můžete dělat i bez elektřiny. A je to jeden den, je to 24 hodin. I kdybyste byli úplně hlady a úplně o samotě a potichu na jednom pokoji, tak to prostě zvládnete. No a nám se stala taková úplně prostě skvělá věc, kterou bych právě s váma chtěla pozdílet a věřím, že to není jenom moje zkušenost, ale spousty lidí, kteří tady ten svátek oslavili, je to, že vy, když vlastně ty pravidla následujete a zůstanete opravdu doma a jste třeba jako my na nějakým sdíleném ubytování nebo i když jste s rodinou někde na nějaký vilce sami, tak se stane taková magická věc, že lidi se začnou najednou strašně zbližovat, protože netráví ten čas na těch mobilních zařízeních, na počítači, nepracujou. Prostě neděláte nic jiného, co by vás rozptylovalo a máte čas soustředit si buď to sami na sebe, anebo na ty blízký lidi kolem vás. A my bydlíme v takovém ubytování, který má tady tu nádhernou společnou zahradu a potom jsou takový malý pokojíčky, kde bydlí jednotliví lidi. My jsme se tu teď sešli, jsou tu obsazený v podstatě 4 pokoje, nebo 5 pokojů. A vždycky tam bydlí nějaký páreček nebo nějaký jako single cestovatel a tak. A vždycky jsme se tady prostě, už tady jsme skoro 14 dní a vždycky se pozdravíme, popřejeme si, já nevím, dobrou chuť, jaký bylo surfování a prohodíme takový ten small talk, ale nebyli jsme žádný kamarádi velký, nebo že bychom se nějak hodně povídali a něco se o sobě vlastně dozvěděli, my jsme nevěděli vzájemně, jak se jmenujeme. A tady ten kouzelný den se stalo to, že jak jsme všichni zůstali vlastně zavřený doma, bez toho okolního rozptýlení, tak jsme si najednou všichni začali povídat a bylo to fakt strašně krásný, úplně mi to připomnělo takový ty časy x let zpátky, když prostě nebyly ještě telefony a nebyly ty internety do mobilů a notebooky a podobně. A vlastně celý den jsme si tady jenom povídali a přinesli jsme si na zahradu takový obrovský stůl. Kluci vybudovali takový malý přístřešek kolem toho z plachet, aby na nás nepršelo, protože ještě celý den pršelo, to tomu dávalo taky takovou krásnou atmosféru. A vlastně jsme strávili celý den tím, že jsme byli všichni společně a večer jsme si udělali jídlo, každý to svoje, co měl nakoupený ze dne předtím, protože jsme se ještě předtím tak dobře neznali, že jsme nenakupovali spolu. A přinesli jsme si to k tomu velkému stolu pod tou plachtou, a na kterou vlastně pršelo a všichni jsme tady seděli v těch
teplákách a šortkách a vytáhaných tričkách a holky samozřejmě nenalíčený a prostě všichni jsme byli takový, jak prostě, když jste na celý den zavřený sami doma. A úžasný je to, že jsme potkali díky tomu spoustu skvělých lidí, s kterými teď vlastně chceme trávit čas a který nás hrozně baví a jsou z celého světa, jsou prostě z různých severských zemí, pak jsou tady z Koreje, z Ruska, z různých zemí. A teďka můžeme vlastně trávit od teď čas spolu. A ten den pro mě hrozně moc znamenal a od té doby vlastně hodně přemýšlím o tom, že by bylo super si něco takového zavést i doma a dělat to pravidelně. I když chápu, že prostě doma ve městě člověk nemá tu možnost se seznámit s novýma lidma, když je sám doma, ale minimálně tu možnost poznávat sám sebe, trávit ze sebou víc času nebo s rodinou. Taky mi psalo spousta známých, kteří tu jsou na ostrově taky, že vlastně byly celá rodina na vile spolu a jak to bylo úžasný, že děti si konečně hrály spolu, že si všichni povídali a že mají vzpomínku vlastně na celý život. Takže vám všem moc doporučuji, abyste si nějaký takovej den offline a ideálně i třeba bez rozptýlení a bez elektřiny a potichu udělali taky a abyste si to užili takhle spolu nebo s rodinou. Tak jo, tak to je všechno, co jsem vám k tomu hledně chtěla říct a doufám, že se někdo necháte inspirovat a doufám, že my to zvládneme a užijeme si takovej den znova. Tak se budu těšit příště a dávejte mi tady do komentářů vědět, o čem chcete, abych příště vyprávila. Budu se těšit. Tak čau.